Ahoj, já jsem Iáček352 a vítám vás u prvního let's playe ze hry Need for Speed Underground 2 a také vás vítám u prvního let's playe ze série hry mého dětství. Takže máme tady první let's play z této úžasné hry Need for Speed Underground 2, která samozřejmě, jak už jsem říkal, patří do série her mého dětství, kde budu natáčet na starší hry, které jsem hrával třeba když mi bylo 5, 6, 7, 8, 9 let, prostě nějak tak. Prostě v těchto letech, kdy jsem hrával. A bude tady různě střídat prostě různé hry, mám už pár vybraných. A na každou hru vždycky budou vlastně 3 let's playe a rozhodl jsem se teda první let's play natočit právě z této hry Underground 2, Need for Speedu, a já si myslím, že se to můžeme vrhnout, tady nemusím asi nic vysvětlovat, prostě závodní hra a podle mě nejlepší závodní hra, kterou kdo kdy vyrobil, vymyslel a takový. Takže dáme novou kariéru a jdeme na to. Nová kariéra, ano, OK, pojmenujem to i... A to nebude velký i. Aha, protože mám zapojit kapslok. Takže i. Já. Učí se to umí č. Neumí to. Č. Tak cek. 352. Ne. A ono stejně víc tam nejde. Tak dáme jenom jáček. OK. A tady máme začáteční komiks. Tak se koukněm. You're cleaning up out there. You took out Eddie, scored the babe. Have you thought about what's next? I don't think there's anyone out there that can beat you. We like what we see. This is all my posse for you, and I ain't taking no for an answer. What's it gonna be? To asi bolelo. No, ještě to nebolelo. Teď to bolelo. Jo, to mohlo bolet. Yeah, everything's cool. I just had to take care of a little problem. Tak. Tohle byla úvodní scénka. Ne, ještě je. No, a tak já už do toho budu povídat. Takže tohle už byla úvodní scénka, ještě tady pokračuje. Tady je to právě v těch Need for Speedách, co se mi líbí, je to dělané takhle právě komiksově. Většinou. A nebo jako jsou tady takové, jako, že se to hýbe, ale jinak je to dělané komiksácky. I figured you might want to change things up to help clear your head. Can't say I blame you. Hey, listen. When you get to Bayview, my gal Rachel will hook you up. She's loaned you her ride, it's at the airport waiting. Now it's her baby, so be gentle. Good luck, bro. Be seeing ya. No, tak. Ještě tady nějaký pár informací. Stáváme na letišti. Velmi kvalitně udělané. Ano. Tak samozřejmě tady to je to prostě, jsou tu pouliční závody. Závodí tady ve městě, nejsou tady policajti, za to jsem rád. A taky, to je taky jeden z důvodů, co se líbí. Na tuto závodní hru jsem si připravil volant. Teď nevím, jestli mě slyšíte. Pokud ne, tak se omlouvám. Já to tam potom potišejš. Tak. Omlouvám se, pokud se mě neslyšeli. Tam to ještě tak ještě trochu potišejš. No a teď tady máme jako úvodní něco.
Jsem strašně rád, že na tuhle hru můžu natáčet, nebo jsem se dočkat, až na to budu natáčet, protože fakt tohle je pro mě úplně nejoblíbenější hra. A asi vždycky bude a úplně tuhle hru miluju. A prostě už neskutečně jsem se těšil, až tohle začnu natáčet. A jasně, mám tady češtinu, to můžete vidět, ale v tomto mě nebudeme číst, všechno už to znám. Tohle hru už jsem dohrál několikrát. A můžu jít hrát furt dokola. Tak, jdeme na to. Mám připravený volant. Doufám, že mě uslyšíte dobře. Tak to dám trošku níž. Tak, dobrý. Tak, máme podle šipky, tak jeden. Ježiš, dobrý. Dobrý rozjezd, ne? Asi se do toho budu muset dostat. Už jsem dlouho nehrál, proto jsem se taky na ní hodně těšil. Tak, jedem. Tak, volant jsem si už všechno jsem si nastavil. Takže uvidíme, jak nám to půjde. Tak. Dobrý. Sýka, taky funguje dobrý. Tady ta hra má podle mě jedno z nejlepších vůbec takže tuningovských jako prvků. Tady fakt se můžete vytunit úplně všechno, vylepšit všechno. Bylo by se říct, že i mnohem lepší než jiný, nepospíty teď ty novější. Jo, mě to jde zase. Jsem hodně dlouho nejezdil s volantem. Naposled, když jsem měl s volantem, bylo, když jsme tehdy natáčeli ty Need for Speedy pro Street. Tak, nás to sice nutí, abychom jeli do autosalonu a koupili si auto, ale my si dáme nejdřív tady ty úvodní závody. Aspoň tady dostaneme peníze. Takže tady nějaký na dálnici, přijmeme ho. A jdeme na to. O, tady něco vykřiklo nahlas, ne? Tak. Takže můžeme, jsme připravení. Teďko máme nějaký auto půjčený od té jedné holky a máme se s ním právě dojet si ho koupit, ale mít trošku ještě naštvem, ať si chvilku ještě počká. Vydrží chvilku ještě, my si s ním ujedeme nějaký závody s Nissanem 350Z. Teď se sem nevejdu, jo. Jo, úplně už mi to jde. Tak. Já jsem fakt s volantem strašně dlouho nejezdil. Nejde to o to, že bych neměl žádnou jako závodní hru, ale jako někdy mám chuť na ty závodní hry si dát šipky a takový a tak právě teď jsem neměl hodně dlouho volant a je to úplně hrozný, když si zase než já se na ten volant zvyknu, protože je to s ním úplně něco jiného. Samozřejmě, pokud se ptáte, jaký mám volant, tak mám Logitech Racing, well, když tak si to najděte na internetu a můžete pokud až budou zveřejněny webové stránky, tak tam budete moc vidět i fotku. Tak, jedem. Tohle je nějaký jenom dvoukolový závod po dálnici. Tak, tady už tu mapu celou znám úplně na spaměť, tady už asi ani nestratím. Tak, šup. Sem, tak. Jako jedeme, nedalo se říct, že bychom jeli pomalu, teda kdybychom nebyli do těch aut. Tak, dobrý. To jste asi poznali, že už tady není ničení aut, což to je taky jeden plus. Ale tak je to zase záleží jak kdy, jo. To se přece ničení auto se dodává u hodně her jako reálnosti, ale já jsem tady docela rád, že to není. Tak. Koukám, že mám trošku rozlazený ten volant, budu se muset trošku ještě naladit, protože je to strašně tak, že já když zatočím trochu, tak to nic nedělá a pak když zatočím hodně, tak to se najednou zatočí moc. Takže já si ho potom s ním budu muset trochu pohrát, aby to bylo normálně naladěný. Tak. A já doufám, že se vám budou let's play z Need for Speedu líbit, protože mě na to strašně bavilo natáčet. A to chci taky vysvětlit princip toho této série hry mého dětství. Tak princip v tom není jenom to, abych si zahrál staré hry a ukázal vám, jaký jsem hrál. Samozřejmě to tam takový to je taky v tom, ale je tu taková ještě druhá činnost, proč to dělám. Tak natočím asi tak na 6 her přibližně, nevím kolik jich ještě bude, kolik jich dokážu sehnat, na kolik jich dokážu vzpomenout. A bude to v podstatě tak, že potom, až dokončím tu série, tak ta hra, která bude mít nejvíc lajků, nejvíc zlídnutí a takový, tak na ní potom budu natáčet pravidelnou sérii, která bude třeba vycházet prostě ten určitý lidský den. Tak.
Mám připravený fakt spoustu her už, samozřejmě některý jako v pohodě sehnat, některý je trošku těžší, protože některý jsem si trochu upravit, který jsou třeba dělali na 32-bitovou verzi a musíte to rozhodit na 64, tak to je potom trochu těžší. Některý už ani nevím, jak se třeba jmenujou a pak jako najít je na tom internetu, to už je taky trochu těžký, takže je to o tom si vzpomenout a pak to i sehnat. Need for Speedy nebylo těžký sehnat, protože já mám na ně originální CDčko, mám celkově originální, tehdy jsme si to kupovali. Takže mám to v plný verzi. A vlastně mají česky, takže a tak dál. A to je vlastně jedna z mých málo originálních her. No to jsme vlastně tehdy kupovali, tak vidíte, jsme vyhráli. To jsme vlastně tehdy kupovali vlastně nás s tátou, prostě, když jsme mali, tak to byla pro mě nejoblíbenější hra. A tak nějak jsme toho táta i koupil, tehdy my jsme že koupil k narozeninám. Já jsem, když mi dodal k těm narozeninám, tak absolutně jsem nevěděl, co to je, jo. Já jsem to do té doby, asi než jsem to dostal, jsem to nehrál, koupil to, no a ono, dalo by se říct, že to koupil hlavně z toho důvodu, aby to mohl hrát i on. Ale samozřejmě jsem začal hrát i já a věděl jsem, já jsem neuměl, bylo mi 5 let, já jsem fakt zkušený řidič. Bylo mi 5 let, neuměl jsem ani číst, ale tuhle hru, ale dokázal jsem tady vytunit auto na nejvíc. Jako. Neuměl jsem ani číst, ale tohle jsem mi dokázal. Tady jsou nějaké informace, to si brát nebudem. Tak patečka. Tak přijímám a jdeme na další. Pak si budeme koupit auto. Sice to nebude zrovna jedno z nejvýkonnějších, ale tak je to. Tak. Abych to ještě upřesnil, tak z téhle hry Need for Speedu budou teď 3 let's playe. Nevím, jak budou vydány, tuto série Hry mého dětství není pravidelná. Bude vycházet tak, jak když prostě já budu mít čas to natočit, tak to natočím. Když třeba když budu mít nějaký týden čas, tak natočím třeba asi z toho 2 videa a jeden týden vyjdou 2 videa. Když nebudu mít čas, tak se může stát třeba, že i 14 dní to video nevyjde. Je to prostě podle času, obzvlášť teďkon pokud jste v 9, tak se taky asi učíte, přece jenom pro vás to teď je to pololetní vlastně důležitý, pro mě samozřejmě taky, já jsem taky v 9. třídě, takže teď mi trochu záleží na těch pololetních vlastně známkách. A takže teď právě přijdou na řadu ty pololetky a prostě ty testy všechny, zkoušení ještě poslední, já třeba nejsem vyzkoušený ještě z fyziky, myslím. No. Takže taky teď bude chvilku učení a dáme dusík. A takže teď nevím, jestli bude přesně čas, ale i tak jsem se přesto rozhodl jim na to vydat a bude to teda dělaný prostě, když budu mít čas, tak na to natočím, když ne, tak na to prostě třeba týden nebude video. A aby se dostal k tomu úplně základnímu, co jsem říkal na začátku, to je z Need for Speedu budu 3 videa a teda 3 let's playe a po 3 let's playích přejdeme na jinou hru. Nevím, která to ještě bude, to vám ani nebudu říkat, abyste se na ní těšili. Au, tak. A takhle na každou hru dělám vždycky 3 let's playe a pak která uvidím, která má nejvíc lidnutí, nejvíc lajků a takový, tak ta potom bude pevná pravidelná série. Tak. Takže teď konc, jo, tohle není kolovej závod, tohle je prostě na jednom místě je sad, na druhém je cíl. Tak. A šupi to. Je to tam? Super, ano, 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 vyhráli jsme. Tak, a teď už si jedeme koupit autíčko. Tak. Je to fakt hrozný po dlouhý době mít ten volant. Tak je to neobvyklý. Tak, zajedeme už teda k tomu. Tak. Co musím říct o Underground 2, ještě, tak podle mě je to i taky jedna z nejdelším příběhem. Teď už jako, když tak nějak na to koukáte, tak hry už nemají v poslední době už moc dlouhý příběh. A Underground je ještě ta hra, kde je pořádně dlouhý příběh. Nebo on to jako v podstatě není příběh, jo. Ale i tak je tu nějaký ten příběh. A je to prostě hra trochu na díl. Tahle hra se nedává vůbec srovnat s The Need for Speed The Run. Pokud jste na to viděli někdy let's playe na The Run, tak víte, že to je strašně krátký příběh. Já jsem tohle nemohl ani uvěřit, že The Run prostě tak dobrá grafika, tak dobře mají tam všechno vychytaný a oni na to udělají tak krátký příběh.
to tu mohli třeba o půl roku opozdit prostě vydání a radši to měli domyslet lepší příběh, než jenom takhle krátce. Ale tak, nedá se nic dělat. Právě že tady test je to tady právě naopak, je to tady dlouhý a to se mi na tom líbí. Tak, teď si jdeme koupit auto, máme tady další komiks. No ano, tady v garáži jsme. No, nejsem si jistý, jestli to v Nissanu takhle vypadá, ale tak vidíš. No, tak to je asi prý jako asi je její auto. Asi. Finally, where have you been with my ride, huh? There better not be a single mark on it. Sam claims you can drive. Už nám ho krade. So, but you ain't using my ride. Use your cash to pick out a set of wheels. Tak, to jsme my asi a vybíráme si auto. Jdeme na to. Teď z začátku máme na výběr 5 aut. To naběhne. Tak, to máme. Takže máme na výběr 5 aut. A to Peugeot 206. Ford Focus. To je ta Corolla, která vypadá absolutně strašně. Nissan 240SX. A ne, tak počkej, tak 6. Mazda Miuta MX-5. A Honda Civic. A my si vezmeme. Já se rozhodnu mezi Hondou Civic a Nissan 240SX. Nissan 240 je rychlejší než Honda, ale přece jenom ta Honda je zase taková hezčí a nevím, co si vemem. A já bych si asi vzal, co myslíte, no nevím, vy mi neodpovíte. Takže vememe si Hondu, koupíme si Hondu. Co musím upřesnit, tak tady jsou auta zadarmo. Ano. Opravdu tady jsou auta zadarmo, ale není to tak, že byste jich nakoupíte 40 aut, vy máte počet omezený prostě na vlastně na garáže. Tak, máme nový autíčko. Takhle pohledy tady jsou jenom vlastně takhle buď, trošku z dálky, a nebo úplně vepředu, anebo na kapotě. Nic tady není. Za nic to není. Tak, já si tady dám pohled tenhle. Nevím, který se mi líbí, jestli tu ten zblízka, nebo tu ten, no tak spíš tu ten. Tak, teď máme je do naší garáže. Já vám ještě ukážu ten ze předu naší Hondu. Tak, to si vytuníme potom, až budeme mít peníze. Vpravo nahoře vidíte peníze. Vpravo dole vidíte tachometr. Vlevo nahoře vidíte, nevím, to je tady jako nějaký, jakože tam když třeba přijde zpráva a takový, a vlevo vidíte samozřejmě GPSku. Nebo mapu. Tak. Tohle se mnohem líp řídí teď konc. Vždycky tady s těma pomalýma automa se řídí mnohem líp. Tak. My jsme teď začali novou kariéru a samozřejmě za ty 3 let spoje se pokusíme toho udělat co nejvíc. A pokud by tady ta série vyhrála, tak bychom na ní potom navázali. A to vlastně co jsme úplně rozdělen. Tak. Možná ve třetím let spoje vám ukážu trošku něco z mý kariéry. Protože nevím, jak se to dokázalo, ale když to mám asi na tom originálním. Už dávno dlouho jsem tu hru měl odinstalovanou, teď se mi nainstalo a byl tam prostě můj save, moje jako... nevím co, prostě můj save. A tam to už mám dohranou, takže bych vám ukázal, jak to vypadá třeba, když máte dohraný. Mám tam auto, který jezdí 400 km hodině. Takže toho třeba taky bychom někdy dosáhli. A to natáčeli. Tak, vstoupit, takže tohle je naše garáž. Je to věc, kterou absolutně nebudeme používat. Je to v podstatě zbytečný, ale... Dobře, jako používám ji tak, že se tam dostanu do menu přes Escape, ale takhle, že bych se nikdy zajížděl, to ne? Let me give you the 411. Everything in the Bayview race scene goes through me. No, zvykne. And if you haven't noticed yet, it's the place to be. The race scene here is big. Whatever you like, you can find it, if you know where to look. Drag, drift, circuits, and way more. The scene runs so deep, we're racing in places you wouldn't believe. Of course, with that comes an opportunity for some serious money. Best of all, there's an invitation-only series called the Underground Racing League for the elite driver, where the coin and the props are off the hook. All it takes is the right cred and the proper connections. Remember, this is my town. You're a guest, so max respect. Round back is Tommy. He's a wizard under the hood. He'll hook you up.
Hey, dude. Rachel set it up so you can handle all your business out of the garage. She set aside some room for you. Come on, I'll show you where you can store your rides. Tak, to bylo. Tak. Ta je jako prostě teda naše garáž. Sem absolutně nikdy nebudeme jezdit. Samozřejmě jako budu sem chodit takhle přes menu, protože tady potom máme uskladněný vlastně auta. Vidíte, tady máme jakoby tohle, máme jedno auto a sem si můžeme vozit další. Ale jak vidíte, tak to máme právě že uzamčený. A proto tady nejde, že si nakoupíte ještě stavu potom, jo. Můžete ten vždycky jenom určitý počet, ono se to prostě postupně vždycky odemyká. Tak. Dáme a dáme už si taky pořádně nějaký závod. Tak. Tak to je určitě zase vyběhne další komiks. Že jo? Ne. Jo, ale už se nám tady na mapě objevily závody. Závody jsou takhle právě označený těma kolečkama. Toto jsou, to chci teď taky vysvětlit teda. Takže, nebo začneme úplně. Zelený šipka jsme my, oranžový jsou jiný soupeři, který tady jezdí prostě po městě volně. Dále tu jsou obchody, takže vidíš, že fialově je garáž, modře je tuning, světle modře je autosalon, je jich tu ještě další, je tu potom ještě lakovna, ta je značená červeně. A vy to musíte všechno objevovat po té mapě. Mně to nedělá žádný problém, já vím, kde to všechno je, to už absolutně znám úplně naspaměť. Takže vím, kde je lakovna. Pak je tu ještě vlastně speciální díly, třeba jedné zrovna jako tady. Co tady ještě je za obchod? Jo, zelený, tak ten vlastně jako třeba spoilery, tam kupujete takový. A pak jsou tady závody, takže fialově jsou značené okruhy, modře dragy, to je s řazením, žlutě drifty, sprinty zeleně a streety, to jsou světle modře. Takže se vrneme na ten street, a tady samozřejmě nemusel nastavovat navigaci, ale tak nevadí. Tak. Streety, Street X jsou vlastně trošku jiný než normální závody. Tak všechny závody se tady konají ve městě, kromě právě tohoto, těch streetů, ty jsou konaný někde na okruhu. A pokud máte potom koupený do auta dusík, tak myslíte používat dusík. Tohle přeskočíme, tady je jenom ukázáno, jak tady někdo závodí. Tak. Šup, šup, šup. Takže tady je to, není tam ve městě, tady je to právě že na okruhu, jinak jindy závodíte ve městech. Prostě provozu a takový, takže můžete je nabourat i do auta. Ale to už jste vlastně viděli. Tak. Takže teď máme nevytuněný auto, tady ho úplně nějak otočil. A už vedeme. To nemáme moc rychlý, ale to nevadí, vyhráme bez toho. Tohle je opravdu jednoduchý kolo, prostě první. Tady ani nejsou žádný složitý zatáčky. Tohle je pak jenom nějaký úvodní závody. Tady se koukám, Ježiši Maria, předjedu ho dvakrát, proč ne? Tak. Dobrý, tady střinkný mi. Tak. Všude to. No, klipa je to kolo, tohle už je poslední, to je úplně hravě. Samozřejmě závod tady děláte proto, abyste se dostávali dál a dál a samozřejmě taky tak, aby se měli peníze a měli lepší auto vyplněný a takový. Tak. Jdeme dál. Tak, bude na další závod, jak podlouho natáčíme, tak já to vidím ještě tak na jeden nebo dva závody. A to by bylo pro tento úvodní díl asi potom všechno. Tak. Dáme, dragy si necháme na jindy, ty nemám moc rád a budeme muset vždycky dát, takže dáme si teď sprinty. Ale není to sprint jako takový, že tam máte rovinku, je to dělané právě to, co už jsme jednou jeli. A je to vlastně, že tam je jeden start a jeden cíl, tam jsem tady trošku zapomněl zatočit. Tak, ale nevadí. Tak, no to chvíle škrábalo. Opravdu damage tu není, takže jedna výhoda. Tak. Tady vidíte, tam byly ty draky, s tím právě jeli kolem. Tak, tady otočíme. Tak. A tamhle už blikají zeleně. Tak, najdeme k ním. Enter. Hej, přestaň chrápat, což se jede, nese, aha, chceš, no, to se čtu jak, nese jede sprint, no a zbytek uznáš. Když máš prachy, můžeš je, tak dělej, tak už jedem. Je to o 250 korun a dýlka je ne 2762 km, jenom 2,7 km. To by jsme tu jeli trochu hodně dlouho, kdyby to bylo 2700 km. To by bylo pak trošku nedlouho.
Tak, když jsem byl malý, tak jsem vždycky zajížděl tady tu, co to startoval, vždycky jsem to chtěl zajet, ale ono teď dělám tak, že tím prostě projedete, ale bavilo mě to přejíždět. A to jsem celé já. Tak, šup. Hop, hop. Přejedeme jako sám, i když jsem měl spíš už to, tam s tím bych měl lepší nájezd. No, musel bych to tak zpomalovat, ale ono to vydá se asi stejno. Zase by to bylo delší, takže to asi jedno. Tak, dobrý. Dobrý je tady na tom volantu, co mám, že skoro vůbec neslyšíte. Skoro. Tam skoro, tady budeme to zkratkou. Protože to se mi na tomhle volantu úplně líbí. Třeba když slyším jiný volanty, jak to mají hlasitý. A nejenom jako, co znám lidi, co mají s volantama, ale třeba při Let's Play tam prostě slyšíte, jak to šoupe. Prostě tuto je absolutně tichý, tady slyšíte jako pedály, jo, ale ty ani snad neslyšíte, to je pod stolem. A vůbec tady není šoupání, já tady zatáčím a vy absolutně neslyšíte šoupání, ale ne, jo, je to jenom kvůli tomu mikrofonu, prostě ho neslyším ani já, jo, to není vůbec, ono to nedělá žádný zvuk. Jo, jenom možná slyšíte občas, když vlastně dorazím naplno, tak to tam jako se to zarazí, ale právě, že to vůbec nešoupe, to se mi právě na tom volantu líbí. Tak, šup, jdeme, máme na toho druhýho, ten má na nás teda plus 4 sekundy, můžete samozřejmě vpravo, a tam je vidíte potom procenta odjeté, tak vidíte, v jaký jsme části toho závodu. Tak, už máme za sebou 85%, a už vidíme i cíl, super. Čupy to. Samozřejmě tady v pozadí hra je hudba, já doufám, že na ní nejsou autorský právo, ale jako už je to stará hra, tak by není snad autorský právo, tady tam nemuseli. Tak. Dobrý. To bysme měli, další prachy. Jsme na tom s časem. No, už nic moc. Ale tak, když ho máme tady vedle, dáme ho teda ten okruh ještě. Je to aspoň trošku další let's play teda. Když už, tak to. Tak, tady to střejnem doleva. Ještě. Tak. Vidíte, že už vím, kde prostě ty závody jsou. Vím přesně na jakém místě. Tak. Jdem. A, nestihl jsem přejet, nevadí, přejdem jí příštím díle. Tak, jdem. Ježiši, to je tele, Mazdo! Ty prcku jeden! Pak takový prcek se nasere do mě. A je bože. Mě zkazíš, Čaflanko. Teď je před náma Dave. Dave. Budeš otočen. Tak, protože si na ní natočil Mazdu. Dobrý, tak ten už je vyřazen a ještě tady máme tohle smrada s počusem. Ježiši, ne, taxík. Hrazný. To, tam jela dodávka a taxi, tak já jsem se jako zkusil, že to jen tady popravu, on to trošku nevyšlo. Tak, poču se. A bžum. Já se zajímalo, tak mám danou, tady si můžete samozřejmě volit obtížnost, tak mám danou nejtěžší. Takže tohle už nechto si to vládat, tak jsem si dal těžkou. V podstatě já jsem hodně častokrát, několik let dohrál tu hru na těžkou. Takže to nedělá ani problém. Tak, šup. Teda doufám, že to mám nastavený těžký, já se to musím podívat. Ale myslím si, že jo, jsem musím to nastavoval. Tady jsou kolik je tady kolo, 3 kola. Tak. A šup do. Ale samozřejmě máme ještě ústík na tomhle autě, musím se nejde to řídit. Musím se koupit. Vlastně v tuningu, jako v tom modrým obchodě. Jo, na Pentor týzdi takhle, no do, teď jo. Komu by to vadilo, vůbec by si teď už nebyl mrtvej. Z toho auta by nebyl šrot, ale na tom autě ani škrábný. Jo, jo. Prostě ani škrábný. Tak. Pravá ručka a jedeme. Vytoč to, dobrý. Tak. Tady v těch nefospírách mě strašně baví drifty,
baví mě tady strašně driftovat, normálně jako závody, nejenom jako takhle po kruhu, ale i závody, které jsou zvlášť, kde prostě musíte mít určitý počet jako driftů a takový, tak ty mě strašně baví, ty si samozřejmě taky ukážem, to jsou taky ty světle žlutí. Tak. Tyto. Tady to táčka je úplně do přízkumu. A já ty hře je dobrý, že je v češtině. Což už jen tak teďko na Rchel Speedy už moc nebývají. Tak jako vím, že třeba pro Street je v češtině. A pak už si myslím, že jako ještě pár je, ale třeba The Run, myslím, že v češtině nebyl. Teď nevím, teď se vás ptám, pokud tak sledujete. Tak jestli byl The Run v češtině, už si vůbec nepamatuju. Tak. Rem. To už si ho absolutně nepamatuju. Ale já když jsem to hrál jako malý, tak mi to absolutně bylo ukradený, že to bylo v češtině, protože já jsem neměl přečíslený písmenko. Ale jak říkám, neměl jsem, do školy jsem vlastně ještě nechodil, ale tady jsem uměl vytunit auto prostě na maximální výkon. Jo, prostě to bylo hrozně. Tak, vyhráli jsme a to už bude pro tento let's play všechno. Tak, udělali jsme si tady pár závodů, vlastně že 5 závodů to nějak bylo, nebo nějak tak. No, a já se s vámi rozloučím, pokud se vám video líbilo z prvního dílu z Need for Speedu, tak dejte like. Po případě, pokud ještě nemáte, dejte odběr a já se s vámi loučím, uvidíte se někdy u dalšího dílu z Minecraftu nebo z čehokoliv, anebo u další série, nebo dalšího dílu ze série hry. Hry mého dětství. Takže já se s vámi loučím a čau.